S očekávaným příchodem léta odstartovalo v Praze na Karlově náměstí své aktivity hnutí Greenpeace. Na happeningu představil za hojné účasti novinářské obce, ale i kolem jdoucích aktivity a stanově hnutí jeho tajemník Libor Bouček. Já záměrně označuji celý náš postoj a celou naši skupinu za hnutí. Myslím, že v současné době nemá smysl se schovávat za občanské sdružení, za politickou stranu. My jsme skutečně v tuto chvíli hnutí, které se jmenuje Greenpeace. Hnutí Greenpeace vzniklo na popud neuznaného botanika Floriana Kaliny, který byl za své názory vyloučen z několika přírodovědeckých fakult. V současné době studuje Florian Kalina floru v Patagonii. Co hnutí teďka chystá a jaký jsou vlastně dlouhodobější cíle hnutí? Cíle pro nás by byl úžasný výsledek, kdyby ty lidi se opravdu všichni na chvíli jenom nad tím zamysleli. Není to o tom, že by jsme šli někam oprašovat stromy, ale jenom přemýšlet o tom, že fakt by člověk měl vědět, že tady nejsme sami, že jsou tady i ty rostliny, což jsou živý organismy. Další výraznou tváří hnutí Greenpeace je herečka Sandra Pogodová. Snažíme se lidi vyburcovat prostě způsobem, který pro některý je možná trošku extrémní. Některé ty stanovy, když se na ty naše stránky Greenpeace, www.greenpeace.cz podíváte. Ale já si fakt myslím, že v dnešní době, když něco nežene to do extrému, tak vás lidi vůbec nevnímají. Aktivity hnutí Greenpeace prvním happeningem samozřejmě nekončí. V plánu jsou už 3 další shromáždění. Nejprve se představí přívrženci v Ostravě, poté v Brně a 22. června budou demonstrovat přímo před úřadem vlády.